Dneska jsme navštívili útulek kočičí, útulek Srdcem pro kočky ve Vrbičanech, kde jsme provedli náš druhý dar v hodnotě 11 000 korun, což je nějakých 400 až 500 dolarů. Dneska se tady koná shodou okolností bazárek, takže tady jsou věci na prodej od lidí, co tvoří třeba handmade věci a podobně. Takže se tady podíváme, co tady můžeme zakoupit a koho tady můžeme podpořit, protože ty věci jsou tady dost hezký. A chtěl bych si rád něco vybrat, to bych chtěl nějakou památku, aspoň takhle, že jsme tady byli a taky. Rozněteni jsme dneska naposled, chtěl bych se spolně pak domluvit ještě na další spolupráci. V tom projektu je vlastně o to, že spojíme komunitu lidí, kteří se zajímají o kryptoměny a spojíme tady s tím jakoby s normálníma penězma a zároveň ještě jakoby s nadacema a foundations po celém světě a takovýma charitama. Právě proto už jsme minulý týden objeli útulek Bouchalka, kde jsem poprvé a dneska jsme se tady právě zastavili tady za váma. S tím, že tady určitě nejsme naposled, chceme se vrátit, protože těch útulků tady v okolí je jenom pár a pak jsou nějaký dál, takže my to sem máme nejblíž. Takže z toho jsme dneska tady a chtěl bych se pak s vámi ještě domluvit nějaký projít se vevnitř a nějaký možný spolupráci potom taky. Nějaký třeba jakoby delší podporování prostě naším projektem. Teda. Děkujeme. My fungujeme od roku 2006, zastřešili jsme, ale depozitovali jsme, zastřešili jsme se v roce 2010 a vlastně po těch letech jsme si krok po kroku vybudovali ten útulek tak, že máme tady veterinární vyšetřovnu, dojíždí nám tady veterinární lékaři a tak dále. A jakoby naše takové velké specifikum, což je známé i útulkům v České republice, že se na nás obracejí, je to, že my tady máme vlastně hospitalizaci, máme tady lékaře a končí nám tady takové ty ultravážné případy. Jo. Ale hlavní myšlenkou útulku je i kastrovat a umisťovat ty kočičky, které můžou, takže my tu máme i kočky, které tady dožívají. Ale zároveň všechny ty zvířata, které jdou umístit, tak se snažíme je umísťovat a mezi tím řešit kastrační program. Protože na rozdíl od pejsků, kteří potřebují taky podporu, tak ty kočky jsou přemnožené. Jsou přemnožené a je potřeba prostě eliminovat tu kočičí populaci. Jo? A já bych vám představila jednu z agátek. Agátka, to vám potom vysvětlím, co je agátka. To je Jelena Jelínková. Ta se mnou potom půjde nahoru a bude dělat, bude upovídaná. A tady je Jitka Švajfrtová, to je další agátka. A to jsou holky, které mají na starosti krámek a prodejní akce, protože vy jako soukromý útulek se bez toho prodeje a bez těch dárců nedokážete jakoby pohnout z místa. A jak dlouho takhle funguje už takový na Facebooku, já jenom bych ještě chtěla dodat, protože právě my jedeme hodně potom aukcí na Facebooku a to je vlastně krámeček Agáty Srdíčkové, já nevím, jestli to je reklama, ale musí to být reklama. Takže to právě potřebujeme, takže určitě jako tam právě děláme všechny jakoby prodejní tyhle ty akce, co jedou prostě přes ten web a online. Jasně. To jsou všechno ty kočičky, které tu zůstávají a to je třeba dědeček Droníček z Brna přišel postřelen. Ten má teďka, měl útvar k plamičce, takže to má odstraněný. Už může volně běhat, to je diabetik Mionáš, taky dědeček. To jsou ty kočky, které tu zůstávají. Teď tady máme pemprsáčky, to znamená kočičky s poraněnou páteří, kteří nekontrolovaně vylučují. To je Kilíček z Lobydlo. Tady taky chronicky nemocné horní cesty, dýchací bujánek. Některé Barunka s trenkama, Barunka z Brna, taky kočička, která nosí trenýrky. Jednoho toho pemprsáčka mám teďka na hospitalizaci a to vám ukážu. Tak, když uvidíte u nás kočku a je jich tu více, nemá odhlásek, je to taky poraněná páteř. Ale to už jsou kočičky, které trenýrky nemusí nosit, ale stane se, že nějaký ten bobeček prostě upustí. Vasilek, štítná žláza, fakt to zůstávají kočky, které jakoby nemůžou se umístit a spoustu kočiček jsme letos umístili. Tím, aby jakoby si ty zvířata nekumulovaly na jednom místě, protože pak si předávají nemoci a tak dále, tak je potřeba je umísťovat. Celkem máme k dnešnímu dni 109 koček. Najdete to na našich webových stránkách, je tam denní aktualizace a hned na těch webovkách na přední straně
máte i evidenci koček proklikem. Tam je kauza slánských týraných koček z roku 2011, 17 koček tenkrát přišlo, zůstala to Bohunka, ona má ustřižené ouška, zkrácený ocásek a štěpánek. Tady vlastně máme naší ošetřovnu. My teda potom dole ještě máme karanténu, kde vlastně máme i rentgen. Dole je Kristý jenom rentgen, my tam sono nemáme, už tam máme jenom krevní přístroj. To staré sono, už to staré. A tady vlastně je nový a pak máme vlastně ještě přístroj na krve, ale to asi z našich stránek asi víte, protože jste to asi sledovali. Zařízená, že jo, lékama, všechno zastřešují nám to samozřejmě paní doktorka z vetcentra, protože my tady nemůžeme sami mít ty léky, nemůžeme jako sami podávat. Tady už máme takový ty případy, který už prošli tou karanténou, protože vy musíte vlastně, když ta kočka přijde do útulku, taky něco je a může mít nějaký ještě nemoci, tak vy musíte projít tou karanténou, než ji potom se vezmete někam dál. My jsme jeli krok po kroku, jo? Z úplných začátků postupně prostě a vlastně doteď. Na zpátky jsme vzali rentgen, sice to nám to spadlo do toho covidového období, ale prostě všechno šlo postupně, že se to splátilo před karanténě, co jsme mysleli, že budou mít tu zákernou nemoc, ale nemají, tak je přestěhujeme sem. Vy musíte velice systematicky. A Iri, já tě teďka nechám mluvit tomu maličkému a jeho vytáhnu, já vám ho ukážu. Já jsem, že mu vylezl z té nožičky ten drátek vlastně. Tak. Přijel se vlastně na veterinu, je to dvouměsíční krystý kotek? Asi jo, já se v těch koťátkách moc orientuju, ale když tu byla ta Markétka na veterině, to je naše kolegyňka z depozita, on měl vlastně zlomený nosný prst, jo, a urvanou kost těsně nad loktem, jo, takže to je náš nejmenší momentálně. První riziko je nosný prst. Těm kočkám, když máte nosný prst, tak ta kočka potom třeba nemůže chodit, když se to nepodaří srůst. Ale každý zásah do toho těla je riziko. U takového malinkého se to dalo, zahřebovaly se ty tlapičky a v té přední tlapičky taky velká zlomenina, urvaná celá kost. Tak ten jeden hřeb, ta kost začala vylučovat ven. Jo, a včera při převazu to vyloučila úplně, takže se to spousta jako jiných útulků někdy na péči úplně nestačí sama. A ví, že tady prostě je veškerý vybavení a 24 hodin jste tady prakticky, vy tady žijete. Takže nám to sem jakoby šoupají. Jo, že se prostě domluví, jestli by nebylo možné třeba převzít do péče. Takže se všema náležitostma převezme do péče a je vlastně už majitel jste už vy, jako určitě. Tím jsem teda chtěla říct, že se vlastně na nás obracejí, nebo spíš teda na vás, obracejí útulky, jiné útulky, které už jsou péči, prostě nevědí jak dál a vědí, že tady prostě se to zvládne. I díky možná tomu, že tady máme tým výborných veterinárních doktorů z vetcentra. Asi o tom to je, já si myslím, že to je o takovém tom týmu těch lidí, že se prostě musí sednout a táhnout za jeden pro vás. Přátelé, ještě jsem řekla, co chtěla říct, co by nám velmi pomohlo, co jakoby je takový, pro někoho by to vůbec nenapadlo. Staré ručníky prostě radla, my to máme do karantény a z karantény nemůžete to vzít a vyprát, protože to může být infekční, vy to musíte vyhodit, takže klidně s džuznama, jo, kdybyste měli někdy ideu vybrat pro nás, tak to nemusí být i žádné nákladné věci, protože procházíme různýma obdobíma, ale i udělají staré hadry, ručníky, prostě radla, strašně moc. Podklady tomu říkáme, jo. Přátelé, no to není o množství. Útulek je o rozumu. On nepřenáší, co vám bude platné, když narvete do baráku 200 koček, když oni na sebe budou přenášet choroby a budou umírat a budou ve špíně a já nevím co všechno, jo. To není tohle je, a nejenom se starat o ty mrzáčky, ale mezi tím fakt řešit i kastrační program a všechno možné dokola, jo, a umístěvat. Umístěvat, to je ta hlavní myšlenka, tak můžete pomoct smysluplně. A pak bychom se třeba zavolali, napsali možná e-mail a uděláme třeba nějakou další návštěvu. Samozřejmě. Každopádně si toho fakt vážíme, jako přinesli jste toho fakt hodně. A kvalitní a za hodně to jsme nebrali dobře, já jsem nebyl chutnat kočička. Určitě jste to brali dobře, ale to vážíme si toho. Naschledanou. Děkujeme. My taky děkujeme. Tak jsem právě dokončil naší prohlídku útulku. Paní nám dobře popovídala o tom, jak tam všichni fungují
jak tam pracují, je tam toho neskutečně hodně, co tam mají jakoby dobrý je zmínit to, že vlastně paní tam normálně žije v tom útulku vlastně, že to je vlastně její barák, její rodinný byt a všechno takhle. A má tam prý 100 koček, nebo přes 100 koček tam má. Má tam vlastně jak svůj jakoby, jak se tomu říká, pracovnu jako lékařskou prostě jakoby chirurgii, má tam rentgen. Paní se zmínila o tom, že vlastně si za to musela počít i sama vlastně na to peníze, aby mohli tenhle útulek provozovat. Takže nás napadá, že rozhodně přispěme nějakým finančním darem, protože paní do toho dává svoji duši i celé srdce, což nás velice hřeje taky u srdíčka a je to od ní hezký. A vymyslíme s naším týmem, jak můžeme pomoct dál. Paní má super kontakty na další útulky, kde můžeme rozhodně pomáhat taky. Takže tady odsud se trošku odpíchneme a můžeme pomáhat i jinde.